A vítr se mnou zpívá, a struny rozeznívá, a tíha má se ztrácí, a síla má se vrací. Heja, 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 heja. Heja, heja, letím, a lesům z výšky mávám, letím, a strachům z bohem dávám, letím, a v horách slunce září, letím, a úsměv na mé tváři, volá, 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 už mě volá. Duše domů, volá, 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 už mě volá. Duše domů, volá, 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 už mě volá. Duše domů, z vysoka se dívej, slyš mé volání. Jasným zrakem hleď. Jasným zrakem hleď. Vlastně někdy to může být pojato, ty příběhy, jakože to je nějaké zlo, co se člověku děje, nebo něco nepříjemného, nebo něco, co by se nemělo dít. A přitom tak to vůbec není. Jsou to prostě příběhy každé té bytosti. Je to ten Matrix, který tady je. A já mě dokonce už ani nevede ve videí sdílet vlastně nic moc jako osobního. I když třeba ta mysl ještě to nabídla, tak mě to nepouští. Protože to není potřeba pro ty, co chcou z toho vystoupit úplně. Protože já cokoliv řeknu, jakýkoliv příběh, nebo jak jsem to vyřešila, jak se to zvládlo, tak ta mysl, která v tom ještě chce je, tak si to je schopná uchopit jako ten koncept a už se zase zbytečně chytat na něco, že to je důležité, že máme být venku a že se tím máme zabývat. A není to vůbec potřeba.